Takže čau lidi, vítám vás u dnešního tutoriálu, jak se udělat mega stroboskop. Spousta lidí určitě do komentářů, spousta lidí, teď se na to nedívá skoro nikdo. No to je jedno, ale určitě se někdo najde, kdo do těch komentářů bude psát, že je to strašně jednoduchý, že by to zvládlo i 5letý dítě. Ale chystám speciál a venku prší, tím pádem to nemůžu natočit teďka, tak aspoň abych dneska to video nějaký vydal. Takže jak na mega stroboskop? Položil jsem si takovouhle otázku a měl jsem ji vyřešenou za 2 sekundy. Přišel jsem na to. Takhle vezmete 3 stroboskopy. 2, 3. A takhle jste to viděli pořádně. Dávám to až sem. Takhle si dáte k sobě ty zápalnice, konce zápalnic. Zmáčknete si je v ruce. Vezmete alobal a spojíte tu zápalnici. Tak. Přitlačíme na to. Tak. A máme to hotový. Teď už jenom musíte dávat pozor, aby se vám to neoddělalo. Vznikla nám z toho takováhle krásná kytice. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. Možná se vám ještě dneska, když přestane pršet, ozvu s testem. Ale teďka by to bylo všechno. Tak jo. Mějte se bombasticky a čau.